Strana 9, cvičení 5, přečteme si zadání. Rozhodněte, který z bodů A, B, C, D, X patří a který nepatří označenému úhlu X, Y, Z. Tak, protože se nacházíme na opakovací stránce, zkuste to cvičení vyřešit nejdříve sami. Přerušit si video a za chvíli si ho znovu pustit po, po vašem řešení a potom se na to podíváme společně. Tak, máme vyřešeno. Výborně. Tak to projdeme teďka ještě společně. Tak. Úhel x y z. Tak tedy ten, tady ten úhel a teďka postupně zda tam body A, B, C, D, X patří nebo nepatří. Bod A, ten leží tady. Ten leží na polopřímce y z a polopřímka Y z tvoří rameno úhlu, takže ten tam patří. Bod B, ten je úplně bokem úhlu, nepatří. Bod C. Aha, ten je tady. Měl by tam patřit, ale já udělám takový experiment. Já protáhnu rameno, čili polopřímku, ještě dál. A to byla polopřímka YA. A teďka tu druhou polopřímku, polopřímku YX. A teďka výborně. Jasně vidíme, že tam ten bod C do toho úhlu i bod D náleží. No a bod X samozřejmě, že také náleží, protože leží na ramení úhlu, čili na polopřímce YX. Tak, takhle by to podle mě mělo být správně, svítíme zeleně, výborně. Takže jsme si zopakovali základní informace o úhlu.